a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u druhého pohledu na hru Polybridge. Čeká nás druhá zóna, přesně tak. I když se to mohlo zdát neuvěřitelné, tak jste tak se naučil, poučil. A nyní jdeme do další zóny, do další sezóny, do další fazóny. Jdeme v každém případě na další zónu, což je pouštní mapa, která bude o to více zábavná. Protože tady za kamaráce máme tady tyto zajímavé zvířátka, kterým si říká Vembloudi a mají jedno hrb, takže stejně jako Bond, James Bond, tak Bloud, Well Bloud. A potom tady máme samozřejmě UFO, což uvidíme, co z toho bude. Neříkám, že to projedeme celé, jak se znám, tak skončí pravděpodobně někde, nejsem expert, ale řekl bych tady. Takže uvidíme, co nás čeká. Což znamená, mám tady vytvořit 12-metrový most pro můj autobus, který bude vytvořen za použití dřeva. OK, to by nemělo být zas tak těžké, jak tak na to koukám. Což znamená, máme tady dálnici, takže uděláme dálnici, že bychom to nějak vylepšili. Ne, budeme plnit mise a blbnout budeme když tak jindy. Což znamená, tohle by se měli udělat a teď tady musíme vytvořit, já to nazvu frankfurtskou trojkou, protože my tady uděláme tuhle frankfurtskou trojku, tak a z této frankfurtské trojky vznikne řada opevnění, která pomůže roznést váhu, ne v tomto směru, ale nevadí, zbytek by měl, jo, uvidíme. Tak a tato frankfurtská trojka bude teda sloužit jakožto jakýsi základ. Základ, který doufáme bude funkční, protože jestli ne, tak se stane jedna věc. Děti nedojedou domů. Autobus je těžký jako blázen, ale Sterakova frankfurtská trojka to dokázala. Nicméně, můžeme vidět, že jsme trošičku over budget, což znamená, to se nesmí stát. Takže já tady ohrozím život dětí, jenom proto, aby jsem splnil limity mého města. Zkusíme, jestli tohle vydrží. Děti moje to nedokázali, děti moje to neunesli, okej, třeba trošku vylepšit, hergot, okej, čekaj, já to musím udělat trošku jinak, musíme dát to chytře, že jinak to nezvládnem, to znamená, když já to udělám takhle, víte co, já to zkusím udělat takhle, tak a odsud ještě jeden, výborně, technicky za to dobrý, a teď, a už jsme over budget, kurde. A ještě k tomu to tady nějak podivně visí. Dobře, tak to zkusíme jednoduše vystužit, no. Kde byla krizová zóna? Tady. A už jsme over budget, tak zkusíme to trošku, zkusíme si trošičku pohýbat, uvidíme, jestli to nedotáhneme někam níž. O $3 jsme navíš. Už nejsme. Tak a teďka drž. Tak jdeš, dobrý. A teďka krizová situace. Ale ne, těsně. Já bych chtěl to zvládnout na budget. To znamená, musíme udělat, ne, to nemůžu udělat. To znamená, že my to musíme nějakým způsobem tady poštelovat. No jo, ale tady to třeba. Tohle jsme přejeli, to je dobrý, takže kdybych to ještě nějak jako posunul, nebo tak nějak, no, ale já to musím dát, jako takhle to jde, ale jsme over budget, tohle ne, lidičkové, tohle ne. Takže to uděláme jinak, zkusíme použít frankfurtskou dvojku, což je taky jakási pokročilá metoda ve stavebnictví, která vám umožní vytvářet sérii pevných bodů v prostoru a v čase, pokud chcete i v čase. Tak, a už máme 6000, takže jedna věc je jasná, to nevíde, ani bych se roztrhal. Takže jsem trošku přes budget, zkusíme opět trošku poštelovat. Tak, a teď, není to úplně to samé, co jsem postavil předtím, není. Tak, ne, tady tenhle joint to nezvládá, to znamená, já to musím trošičku, ne, bohužel, jsme přes budget. Sakra, fix, aleluja, nevadí, zkusíme to udělat nějak inteligentněji. Řekl jste a udělal tohle, no tak, jdeš. Zvládneš to tady? Ne, nezvládneš. Ani za nic. OK, zkusíme udělat jinou frankfurtskou. Uděláme to jinak. To znamená, uděláme si frankfurtské zoubky. Což je taky velmi často používaná metoda ve stavebnictví. Frankfurtské zoubky. A naším cílem to tady bude pospojovat. A jen. To je nějaké drahé všechno, ne? Uděláme menší frankfurtské zoubky. I to jde. Pokud nemáte dobré penízky, můžete udělat drobné frankfurtské zoubky. Tak teď se jim říká britské zoubky, protože samozřejmě jsme světoběžníci a my víme a známe. Tak a teď. OK, tak tohle nevyšlo ani zdaleka. Dobře, takže frankfurtské zoubky tady taky asi hádám nevyužijeme. Dobrá tedy. Takže co frankfurtské? Možná frankfurtskou polévku? V každém případě dřevo mám neomezeně, ale budget je žalostně nízko. Takže mi napadá, že bychom zkusili ještě takový trošičku, jak říkám, poměrně zajímavý způsob, jak dopravit děti domů. A to je frankfurtským frankfurtským skokánkem. Jehož devízou je umožnění dětí, aby se dostali domů dříve. Dříve než je
podstatě nutné, ale ne, než je nezbytné. Už to uvidíme. To praskne, až to nebude pěkné. I když? Jo, prasklo to, věřte tomu nebo ne. Tak, a zkusím to dát nějak takhle, tahle hra mi nejde. To nevíde, ani kdybych se zbláznil. V každém případě tohle, dobře, tohle fungovat nebude ani za nic, protože ten autobus je hrozně pomalý. Dobrá tedy, rozumím hro. Chceš hrát tuhle hru? OK. Beru. Takže uděláme. Moment, já se musím zamyslet. Uděláme německou pětku, což je v podstatě stavba jakéhosi strukturního rázu, která umožní strukturně razit a postavit poměrně stabilní strukturu. Tak, věřte tomu nebo ne, tomu se říká německá pětka. A technicky za to by měla posloužit. Vypadá to dobře. A je to doma! Němci vítězí! Není to nádhera? Není to nádhera, jak jsme to krásně dokázali na první pokus. Tak, co tady má? Ojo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 j
2. Neomezeně kábelosů, dobře. OK. Dřevo, OK. Já vím, že v minulém pohledu jsem trošičku nezvládl to unlimited a tak dále. Hold, to se stane. Takže musíme se nad tím zamyslet. Máme 2 ocele. Což znamená, tak jako technicky vzato začneme tím, že postavíme tyto 2 cesty. To myslím, že nemusíme nějakým zbytečným způsobem komplikovat. Máme 32 tisíc dolarů, to by stačilo na takovou skromnou cestu do Polska, ale to my dneska provokovat tady nebudeme. My teďka musíme vymyslet, jak a hlavně proč to spravit a zpracovat. Což znamená, technicky vzato, já myslím, že tohle nebude vycházet, a je to křivě, jako málo co, ale za B, finančně by to nemuselo být. Ne, děkuju, co se tady stalo? Tak. Tak uvidíme, jestli to ten dolní tápek zla. To bylo rychlejší, než jsem čekal. Rozumím, hro, rozumím. Chceš si se mnou zahrávat, rozumím. Tady máme, ještě uděláme dalšího ilumináta, zkusíme, jestli tohle nevyjde. Ani tohle nevyšlo. Zkusíme ještě jednoho ilumináta. Čím více trojuhelníčků, tím více most. A ani tento most. Dobrá tedy. Takže, tímhle to nepůjde. Takhle by to možná šlo, ale ne dneska a ne teďka. Takže já to musím na to nějak přijít. Mám ocel, mám 2 ocele, které bohužel nedrží tak, jak bych čekal. To znamená, že se tady začnou kymácet. To není úplně cool. Nicméně ocel má velký dosah. Velmi velký dosah. Takže pokud já bych udělal... Ne, tohle neudělám, dobře. Takže most, chceš si zahrávat, dobře, beru. Můžu udělat tohle. To je dobré, dobrý začátek, skvělý start, ba naopak, Ježiši Maria, to je výborný start. Lidičko je moji, sterak na něco přišel teďka. Tohle bude se říká uzbekistánský dvojitý sandwich. A v podstatě tyhle mosty se staví víceméně jednoduše, kdy my použijeme sérii podpěr. A uvidíme, jestli to bude stačit. Teda, samozřejmě, že bude. Pro horní most. No, víceméně. No a teď, když máme tady tuhle věc, tak můžeme naopak podpořit most dolní. To znamená, my to uděláme takto. Tak, kábelos. No a uzbekistánský sendvič je na světě, jak můžeme vidět. Zvládá to výborně. A uzbekistánský sendvič to opět dokázal. Za pozoru jakéhosi satelitu a kejmla. Malinkatého kejmla, to bylo jednoduché, stačilo navštívit Uzbekistán. Tak, tady to přestává být vtipné. Co znamená, máme tady loď, která tady projede, k dispozici máme hydrauliku, ale nemáme žádnou ocel. A tohle bude vážně celkem žrádlo, bych se nebál říct. Takže uděláme si tady klasickou cestičku, dobře. A teď uděláme malinkaté tyhle věci, tak. Výborně, ne. Tak, výborně, skvělá práce, Stéro, dobrá práce, šikulka. Teďka tady dáme hydrauliku, hydrauliku číslo 2, rozdělíme jointík, zjistíme, jestli se to otevře. No. No. To nějak spadlo rychle. To spadlo nějak podezřele rychláčsky, ale to se mi ani trochu nelíbí. To znamená... Dobře, hro, rozumím, co tady na mě zkoušíš, OK. Rozumím, vidím v čem je problém, ale naštěstí máme velký budget.
Takže my se toho bát nemusíme a uděláme tady logo AZ kvízu. A teď to trošku posuneme tady a budeme pokračovat v naší AZ kvízové pyramidě výš a výš. Tomuhle řešení se říká AZ kvízový přístup. Věřte tomu nebo ne, to je skutečná věc. Skutečná záležitost, skutečný postup při řešení problému, který funguje často, ale někdy ne. A zrovna v tomto případě se rozhodl, že nebude fungovat. Ale AZ kvízová pyramida bude dokončena. Tak. Tak. Tady je to trošku napjaté, ale to nevadí. Teď jestli to bude fungovat. Ne, ona to srazí ta loď, že jo. I když. Nesrazí, výborně. AZ kvízová pyramida. Odkud je? Z Česka samozřejmě. AZ kvízová pyramida řeší naše problémy. A teďka mě zajímalo, jestli to ten cápek stíne přijet, protože některé... Ale jo. AZ kvíz to opět dokázal. Výborně, no já jsem dneska v jednom ohni. O ježiši. To se nemyslí někdo vážně. No to si země děláš srandu. 84 tisíc, okej. Okay. Takže, co je tohle? Suspension. No to je pěkné, ale... Kolik mám oceli? Nekonečno. No tak to je dobře, protože přesně tolik a ještě více budu potřebovat. Tak. Tady uděláme opět stabilní základnu. Tady s křížkem. Bude stát, výborně. Výborně. Tak, to bychom měli základnu číslo 1. Vyzkoušíme teda postavit most. Tak. Víte co, postavíme rovnou tady celou tuhle dálnici. Tak, to bychom měli. Takže krok číslo 1 hotov. A mám i kabely. To by nemělo být až tak těžké. To jako vypadá složitě. Ale já jsem si celkem jistý, že až taková hrůza to technicky za to nebude. Neměla by být. Tak. To by mělo být víceméně OK. Snad. Děláme suspension. No. Možná se to můžu dělat trošku výš, ale to nevadí. Tak dáme si suspension. Plácneme to tady. Tak. Can't create any more suspensors. Jenom jsem dva mohl vytvořit. Ale tak to je stera, která vysloveně zklamaný. Nevadí. Uděláme to jinak. Uděláme tady opět cestičku. A uděláme to jinak. Uděláme to manuálně. Tak. No tyva, jestli tohle vyjde, tak to bych chtěl teda vidět. Jestli tohle vyjde, dámičkové a páničci, tak budeme slavit. Tak budeme slavit, až to pěkné nebude, protože technicky za to by to bylo úplně bomba. Jako víceméně by to fungovat mělo. Když tak na to koukám svým stavitelským okem. Ale my víme, že Starakovo stavitelské oko není zrovna nejpreciznější záležitost. Okej. Okay. Dobře. Rozumím, o co tady jde. Most je příliš těžký. Rozumím, hro. Je mi to jasné. Děláme takovou menší podpěru. Počkej, to je fakt jako tak těžké. Počkej, teoreticky, já tu podporu vůbec nepotřebuju. Já naopak potřebuju... Ten most je prostě těžký a sesune se a ti lidi na té lodi. Co to vidím? Nicméně, takhle to teda nepůjde. S tím, že... vyzkoušíme malý experiment. Jestli to udržíme bez toho. Ani nápad, dobře, takže technicky vzato jsme to měli víceméně dobře. Jenom teďka tady já musím dát kabelos. Tak. Hlavně tenhle kabelos, ať to drží. Co je? Co je? To nejde? Proč by to sakra nešlo? Uděláme větší, věš. Já se toho nebojím. Křivá, ale bude. Počkat, proč je to takhle? Tak. A uděláme speciální špičku. To by šlo, to by možná mohlo fungovat. Tak. Teď to připojíme všecko tady. Tak. No, to už vypadá celkem nadějně. Co znamená, opravíme i tady tuhle část, tento sektor, vektor a tak dále.
chudák Hector. A teď tady uděláme zhruba. Tak, to bude zhruba ono. Teďka nám chybí cestánda. A teď už jsem lots of cabelos. Ještě mám jeden available. Není třeba. Tak, teď by to technicky mělo fungovat. A vypadá, že to fung... No, Ježíši Maria, ale ne. Dobře, tak nejsem expert, ale řekl bych, že ten most to celkem nevydržel. OK, takže vidíme drobný problém, jenž vyústí ve smrt obyvatelů. A to my nechceme, to my nechceme, to prý není cool. Takže musíme to udělat trošku jinak. A já mám takový nápad, jak by to šlo udělat. Užijeme německou trojku. Tak, a tato podpěra bude víceméně funkční, akorát tam musí být peníze. A taky, že vyšly. Takže teď tato německá trojka, kterou jsme tady postavili, by měla mít za následek velmi velkou stabilitu mostu, která... Ajajaj, pravá strana, ježiš, jedině. Okej, okay. Ale jak to, že to nevydrželo? Už jsem přesbatit, ale ne. Počkat, ale no, celkem dost, bezvadně, co bych to zmenšil, co když, ano, já to. Jste tak to vymyslel. Takže pojď, německá trojka společná s frankfurtským mostem. To vypadá dobře. Kabely. Dobrý, jedině, na co jezdíte, že děláte takovej smrad? A jste tak to opět dokazuje, 90%, ježišmarjan, tak to bylo dobrý, takže. New feature, drawing grid toggle. Jo. Cože, co mi to říkal? Já jsem, co mi říkal? Grid on, stress off. Co mi to říkal? To si jáš srandu. Co si jáš, ale to měl grandu. Jak to mám asi udělat? No, tam se srazí a budou tam až navždy až do skonání světu, to znamená... Já jsem absolutně zmaten, ale i když mám jenom 5 cesty k dispozici, no to si děláš ten, opravdu zase lichý počet. A už asi tuším, proč to je lichý počet. Či ten jeden poletí už a ten druhý poletí už. No jestli tohle vyjde, moji milí dámy a páničkové, jestli toto vyjde, tak slavíme. Uděláme tady Sterakovo M-ko. Podobné jako frankfurtská a dost. Nedrží to, jak jsem čekal. Nedrží to tak, jak jsem čekal. To znamená, uděláme to přes kábelos. Ale jo, koukněte na to. To vůbec není zlánkovité. To vůbec není špatné. To je naopak celkem dobré. Takže tohle musím udělat trošku takhle. Tak, a to není stejné. Teď tady uděláme sterakové M-ka, či frankfurtské zoubky, jak je libo. A teď to kábelo sem napneme. No, tomu nevěřím moc tady. Jak kopci... Aha! On to dokázal! Jak to udělal? Počkej, já si musím podívat na tohle cápka. Unikl smrti a jede dál. Tak počkej, musím zkontrolovat, kde chyba nastala tady. Moc vysoko, že? Trošku vysoko, musíme dát lehce níž. Srazili se mi auta. Tak. No, ani jeden to nedokázal tak, jak jsem původně čekal. Dobře, zkusíme, uděláme ještě takhle. Uděláme větší jumperino. Whee! Ježiš. No tak, pojďte pánové, nemám na vás celý den, už jsem over budget. Tyjo, ale já tady vraždím obyvatele tohle města. OK, tak tohle je nesplnitelná mise v tom případě. Nesplnitelná mise je celkem dobrý název, bych řekl. Jeden musí letět rovně a druhý vrchem. Takže tenhle pojede rovně, to neprojde. Tenhle pojede trošičku výš. No tak, to zvládneš. No,
Dobrý, toho bychom měli. Tenhle cápek se ještě musí vyladit. Problém je, že v momentě, kdy já začnu ladit s tímhle, tak se to celé rozhodí zase. No, už to zase v sobě jak kurňa, to nechci. Tak pojďte, pánové, co je tohle za most, by the way? Tenhle už to ani neudrží. Já se tomu nedivím, já to taky nechci udržet, já se na to dívám špatně. Dobře, takhle moc to dole být nemůže. Zkusíme úplně takhle obyčejně. Pojďme, pojďme. No, tady už jsme byli, tady už jsme jednou byli. Teď tohle musíme upravit tak, aby to nikdo nepoznal, že to je vlastně jinak. Jak to asi mám udělat? To snad není pravda tohle. Jako je tam! Na rozdíl od všech ostatních. Co bych tebe zkusil dát trošku dolů? Tak. Salto? Body za snahu možná? Ne, tady se srazí, třeba to zkouším, oni úplně pš, a nic. To nechcem, zkusme tohle zvednout. A to už zase moc. Opět body za pěkný backflip, ale takhle to u nás nefunguje, kamarádičku. Takhle to u nás nefunguje. No, tohle vypadá celkem dobře. Ne, tak takhle to nepůjde, ok. Tak zkusíme ještě trošku s tím posunout. Takhle. Takhle by to možná šlo. Zalhal jsem tehda. Nicméně, ten na pravé straně se tam dostal a já myslím, že zbytek není třeba se s tím babrat. Já na to jak přijdu, čase, možná by to trvalo půl hodiny, možná by to trvalo 10 minut, možná bych to udělal na další pokus, ale tohle tady zkoumat nebudu. Já vám tady mnohokrát děkuji za pozornost, pokud máte zájem o další pohledy na tuto frankfurtskou hru Polybridge, tak určitě doporučuji, ať dáte videu palec nahoru a mně nezbývá nic jiného, než se s váma rozloučit a doufat, že se uvidíme i u dalšího videa.